Další zasedání zastupitelů města Lanškroun navštívila se svými dotazy veřejnost. Jeden z jejich zástupců naznačil, že neví, jaké činnosti jsou financovány z ročního poplatku za svoz odpadů ve výši 540 korun. Je potřeba opět tuto informaci zveřejnit a sdělit občanům, z čeho se částka, kterou platí za svoz odpadu, skládá. Padl také dotaz na koncepci nakládání s odpadem do dalších let. Starosta města odpověděl, že k řešení této problematiky již bylo objednáno pořízení odborné dokumentace. Z výsledku této studie budeme teprve vycházet a budeme stanovat koncept, jak nakládat s odpadem v Lanškrouně. Zastupitelé schválili dodatek k vyhlášce, kterým od poloviny května letošního roku dochází k zákazu konzumace alkoholických nápojů a kouření na dalších veřejných prostranstvích. Se týká doplnění o prostranství na Střelnici, což je dětský park, a je tam i nové hřiště a dále Rákosničkova hřiště. Hlavním bodem programu bylo rozhodování o dotacích. O 1,5 milionu korun z městské pokladny požádal na rekonstrukci bezpečnostního přelivu hráze rybníku Krátký místní rybářský svaz. O potřebnosti opravy bezpečnostního prvku nikdo nepochyboval. Diskutovalo se však o finanční přípravě celého projektu. Ten má být spolufinancován z prostředků ministerstva zemědělství a rozpočtu města. Mně v první řadě není jasné, že ten, kdo podával žádost o dotaci, neví, z jakého dotačního titulu by měly být ty peníze vyplaceny, vlastně o jaký dotační titul žádal. Mělo by to být hrazeno z jakéhosi krizového fondu ministerstva zemědělství, který je vlastně určen pro tyhle ty věci, co se týká povodní a tak dále, což se tohoto přímo to týká. Žádosti bylo nakonec vyhověno. Dotace byly poskytnuty také na podporu sportu a kultury. František Kusí o IKTV. Každý všední den v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte o IKTV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Hejtman Pardubického kraje Martin Netolický se sešel s vrchním přednostou železniční stanice Česká Třebová. Projednávali aktuální situaci týkající se železničního uzlu a vlivu logistického terminálu na zaměstnanost. S panem vrchním přednostou jsme ještě probírali jednotlivé plánované rekonstrukce regionálních železničních tratí. V nejbližší době se připravuje úprava dvoukilometrového úseku z Třebovic na Moravskou Třebovou. Na to by měla navázat oprava následujících 3 kilometrů. Regionální tratě v okolí České Třebové se tak dostanou do lepšího stavu. Problém představuje železniční přejezd na trati Lanškroun-Rudoltice. Tam je jeden železniční přejezd, který skutečně způsobuje velmi výrazné snížení rychlosti projíždějících vlaků, což samozřejmě znamená prodloužení jízdní doby. Výhledově se také Martin Netolický zabýval plánovanou rekonstrukcí železničního uzlu Česká Třebová, která by měla začít v roce 2017 a trvat bude několik let. Je to investice v řádech miliard korun, protože Česká Třebová je velmi komplikovaný železniční uzel. A v čem je spatřován největší problém, tak je obnova trakce. Poté se hejtman Pardubického kraje sešel s přednostou depa kolejových vozidel. My zajišťujeme z pohledu provozu a údržby kolejových vozidel osobní dopravu v rámci celého Pardubického kraje, nejenom Pardubického kraje, a to už je jaksi nad rámec dalšího jednání. Důležitých otázek v rámci jednání s depem se našla spousta. Otázka asi zaměstnanosti, otázka stavu vozidel, nové techniky, otázka dalšího vývoje, případně technického stavu vozidel. Dále jednal Martin Netolický s představiteli nákladního dopravce o vlivu logistického terminálu. Veronika Polášková, OIKTV. Úterý 21. dubna bylo v našem regionu dnem vážných dopravních nehod. Na silnici mezi Rudolticemi a Lanškrounem havaroval motocyklista, jehož jarní výjížďka skončila tragicky. Podle policie pravděpodobně nepřizpůsobil rychlost jízdy podmínkám a skončil mimo komunikaci. Muž byl na místě mrtev. S těžkými zraněními skončila v nemocnici řidička vozidla, které na okraji obce Němčice vyjelo mimo vozovku, několikrát se přetočilo přes střechu a nakonec narazilo do stromu. Přesné příčiny nehod se vyšetřují. František Kusí o IKTV. I přes nepřízeň počasí zaplnili Václavské náměstí v Letohradě davy lidí. Po třetí vítali úspěšné sportovce a biatlonové mistry světa. Na počest Ondřeje Moravce, Michala Schlesingera, Romana Dostála, Michala Krčmáře a Kláry Moravcové byla vystřelena salva.
Mezi příchozími nechyběl kyšperský fanklub, biatlonové naděje a všichni ostatní, kteří sportovcům přišli vzdát hold za šíření slávy jejich města. Kluci dělají radost určitě všem letohraďákům, protože jejich úspěchy a krásná propagace města, kdy je v televizi slyšet často o Letohradě, tak je pro nás a pro mě osobně něco úžasného. Na pódiu se vzpomínalo na medailový úspěch z březnového mistrovství světa v biatlonu. Kompletní sadu získal ve Finsku Ondřej Moravec. V individuálních startech si vyběhal a vystřílel bronz a stříbro. Roman Dostál, mistr světa z roku 2005, Ondřeje vyzval, aby příště přivezl i zlato. To je ještě v podstatě takovej skok, že je to něco strašně těžkého a budu proto dělat všechno, no, aby se mi to jednou povedlo třeba. Další účastník šampionátu Michal Schlesinger jako jednotlivec na cenný kov nedosáhl, i když mu nescházelo mnoho. Trošku mě to mrzelo, protože na šampionátu jsem se potkal s výbornou běžeckou formou a vždycky mě chyběla prostě, řekněme, jedna rána, no, takže nebylo to daleko a když člověk ví, jakoby, že v aktuální situaci na to má, tak o to mrzí. Závodník, jemuž se přezdívá Boušek, byl ale součástí smíšené štafety, která vybojovala zlatou medaili. Oba biatlonisté potvrdili, že mimo výborné momentální formy byl pro úspěch klíčový kolektivní duch. Máme prostě výbornou partu a myslím si, že to je určitě velký díl toho úspěchu. Prostě když tam je ta psychická pohoda, tak to je všechno z nás. Ty vztahy si myslím, že pokud jako tam jsou nějaký, nevím jak to říct, negativní vlivy, tak to určitě jako potom ne až tak dobře funguje, což v našem případě není. S fanoušky se sportovci rozloučili při autogramiádě. František Kusý, OIK TV.